Co to bylo? To bylo neuvěřitelné, ještě lepší jako prvýkrát. Hej, bylo to super. Také vážně jako z filmu, ne? Jako jsme tu zhazovali ty věci. Bože, já nebývám také, já vůbec nevím, že čo to do mě vošlo. Úplná dračice. Těž jsem se nechal trošku vyjezt. Počuji, Soni. Dohodneme se, že... Petra, nie je tu tak, jako to vyzerá. Dobre, je mi to úplně jedno. Potrebujem okamžitě pomoc. Babka spadla do rieky.